večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer v Krkatici. Přátelé, mě zaujalo, že minister Kalousek říká, že po tom, co vznikla ta finanční krize ve Spojených státech, končí u nás prej neobyčejně dobrý časy a začne prej normální doba. Jste si vůbec nevšiml, že jsou ty výborný časy? Jsem blbej, kdyby mě na to upozornil. Užívej si to, to jsou neobyčejně dobrý časy. A teď prej začne normál, tak na to jsem zvědavej. A jinak mi ještě dovolte, abych toho využil, že tady udělám takové malé dementy v rámci své osoby. Já jsem se včera díval na zábavný, nebo dneska vlastně zábavný dokument, to je Eva Holubová, protože Eva Holubová je moje zábavná kolegyně a téměř sestra. Tam jsem se o sobě dozvěděl takovou informaci, že jsem málem omdlel. Já jsem jí prej odnaučil alkoholismu tím, že jsem jí vytáhl opilou před publikum a řekl jsem, kvůli tomu, jak je opilá, nemůžeme hrát. To je psychoterapie, která by Leckova poslala na špagát, proto bych si to nikdy nedovolil. A že to je zábavný dokument, jsem pochopil, protože v úvodu řekli, že se narodila jako Eva Šafrová. Ne, Eva Holubová se narodila jako Eva Holubová, byla chvíli Eva Šafrová, teď je zase Eva Holubová a sedí tady, aby odkývala, že nelžu. Tak a pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. Jedna z věcí, která se nějak chybně přechází, prosím vás, je tetování našich celebrit. To má svou výtvarnou hodnotu, takzvané kérky, a myslím si, že se to zbytečně míjí, proto bych se tomu rád dneska věnoval. Podívejte se například tady Zuzana Rosáková. Ta má na krku květinu a ornament, který zároveň ukazuje nějaké zobrazení zvěrokruhu. Velmi pěkný provedení, prosím vás, prolídněte si to. Pepa Vojtek, prosím vás, ten toho má víc. Ten má jednak vytetovanou barevnou hadovitou nestvůru, ovíjející křehkou ženu, což symbolizuje jeho znamení blížence. A pak tam má ještě na předloktí barevnou kobru, čili hodně hady, a vpravo na hrudi dvě černobílé lebky, upíří a lidskou. Všimněte si i ty pózy, pěkný. Daniel Landa, ten má na krku šílený Landa, taky dobrý. Daniel Hůlka, to je mazaný, ten si nechal na hlavě udělat takovej znak s tím, že stačí si nechat jen trošku dorůst vlasy a je to prej schovaný. Člověka napadne, k čemu to pak je, když je to schovaný. A tohle se mi zdá vůbec dobrý, to je Klára Metková, modelka a vicemis. Ta má kolem čínského znaku, který má na pravém rameni, ještě ornament. A teďko pozor, prosím vás, to má svůj hlubší význam. Na levém předloktí má 4 písmena. K jako Klára, to je ona, Z jako maminka Zdena, L jako babička Ludmila a J jako dědeček Josef. Jo? Jo? Mně napadlo, co by se dělo, kdyby se maminka jmenovala Uršula, babička Naděžda a dědeček David. Pak by chyběl jenom strýc Alois. Takže to je všechno. To by bylo pro dnešek všechno. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního vzácného hosta, pana Františka Nováka. Pan František Novák, s váma to nejde bez fotografií, to si poprosíme hned obrazovku. František Novák, světoběžník z Čáslavy, jak říkám já, rodák z Čáslavy, ale v Čáslavi jste se dlouho nevohřál. Ne. Hned jste šel do světa, v kterým roce? 47. 47, prosím, tady je František Novák a tady je svatý otec. Ano, prosím, a jeho sekretář, který byl u tří papežů. Jak jste se dostal, prosím vás, ke svatým otci? Přes sekretáře. Přes sekretáře. Jasně. To je vždycky důležitý, všude sekretář a sekretářka, to jsou ty nejdůležitější lidi. To jsou klíčové figury. Ty, když se rozhodnou, že se setká no dobře, a pět, se s váma vybavuje, no, Jan Pavel II. Jasně. A co jste mu vyprávil o sekretáři? Ne, o všem možným, tam, co on se mě ptal, tam já jsem nedával nikdy žádný dotazy. Vy jste nedával ne. Na něj dotazy? Jsem, jak to jde, co ne, růžence? Samozřejmě. Ne, on dával dotazy? No, ne. No ale kolikrát jste u něj byl takhle?
Asi 24x25. 25? Ano. Jako na soukromý audienci? Ano, no ne, to jsou takový zákony a někdy jsem tam byl na mši svatý a taky jsme tam byli s Milošem Formanem jednou. No to vím, ale 25, to vypadá, že nedělal nic jiného, než vítal Frantu Nováka. No tady jste s Milošem Formanem. No tady jsem s Formanem, ano, vidíte. A tady Forman, tady na tyhle ty fotografii, těch on si objednal víc, těhle těch fotografií. Počkejte, kdo? Forman, Miloš, Forman, Miloš, jo. Miloš. A tam vždycky Miloš to rozesílal svým přátelům, měl asi 20. Ano. A vždycky jim na to psal, právě jsem vypravoval papežovi o tobě. Jo. A počkejte, teďko ještě, abychom si to vyjasnili. Vy máte byt v Čáslavi, že jo? Ano. Ten máte jaksi, protože jste tam rodá. Tam mám ještě jeden pokoj v baráku, který patřil mojí matce. A ta insistovala, to jsem měl mít půlku toho baráku, ale tak matka řekla, tam musí mít jeden pokoj. Takže ten mám taky. Tam máte pokoj. Pak mám najednou tu jednu garzonku od mojí neteře v Čáslavi. Pak máte pak mám svůj vlastní byt, v kterým jsem ještě za 6 nebo 7 let ještě ani jednou nespal. Ale je zařízené. Ale je zařízené. Chcete, můžete přijet. Já se stavím, dobře. No počkejte, to je Čáslav. No. Dál. No. Dál byty. Dál, ještě mám najmutou garzonku ve Vídni. Ve Vídni. Mám ještě doteďka až do konce roku. Jsem měl respektive taky byt v Londýně, ale ten kamarád, který měl dva byty, jeden mě pronajímal, to mastník, který byl šéfem český BBC v Londýně. No. Ten umřel letos na jaře, no tak jo. To jsem měl zaplacený, mám to zaplacené do konce roku, no tak tam ještě pojedu teďka před Vánocem. No. Ale necháte to jako být, tak to máme potom Londýn. Potom jsem měl tady v Praze. Tady v Praze máte být, až do jsem měl, protože měl. Až taky v konce minulého roku přišli ty majitele, tenkrát před 15 lety to nechtěl prodat, ten majitel. No. Teďka nějaký, to prodal nějaký jiný firmě a tam mi řekl, jo, to, jestli si to chcete koupit. No já prosím vás, v mých letech já už nekupuju žádný kvartýr. Žádný kvartýr, nehledě k tomu máte jich dost, bych řekl. No, ale. Mám dost. Máte tři v Čáslavi, jeden v Londýně, jeden v Praze, dál. Mám najmutou garzonku ve Vídni. To jsme říkali vlastně ve Vídni. Pak mám byt v Jižním Španělsku. V Jižním Španělsku. Tam mám byt zařízený u Malagy. U Malagy, no tak no. To je pěkný. No. Dobrý, tři pokoje. Tři pokoje. No. A jak dlouho jste tam nebyl? Teď jsem tam už dva roky, půl dvě roku jsem tam nebyl, já neměl čas. No jo, tady když máte tolik bytů, tak ono se nedostanete všude. A pak ještě něco? A pak mám ještě na Kanárských ostrovech garzonky, ale ty jsou pronajmuty. Garzonky, říkáte? Dvě garzonky. Tři, devět bytečků máme. No. No tak to jde, ne? No vidíte to, co jsem začínal v Londýně, kde jednu libru 10 čelinků v kapse. Jste a to se, ano, to, já měl kamaráda Kurt Epstein, který mě tam vlastně zachránil. A ten Kurt Epstein, ten mě, tenkrát jsem tam přišel do Londýna, z té školy mě vyhodili, tak ten na mě, to jsem uznal přes toho velvyslance Kratochvíla, tak ten na mě počkal na nádraží. Dvě noci jsem se u něho vyspal v Abbey Road, slavná Abbey Road, kde chodili Beatles ano, do těch studií. To známe všichni, no. No a tam jsem se vyspal dvě noci na podlaze a on mě potom zařídil u Josefa Kosiny místo tam v Transport House, kde to byla jediná česká kancelář v Londýně, kam chodili všichni páni, vyslanci, poslanci, ministři. Dobře, a teďko utekli. Františku, no. Vy jste známej ti, že znáte spoustu slavných lidí, ano. Tak bychom si vzali trošku to pořadí, a víte pro? Tomu víte, můžeme pustit. Víte, tady máme, podívejte, tady jste z Benešem. No Benešem, ano, prosím. Ale vy přitom na Beneše jste jako zvláštně zaměřený. No víte proč? Protože to, co jste prohlásil v tom Londýně tenkrát, že? Za to, no tam to začalo. Jo. Jasně, ale já už jsem měl takový názory na něj divný, protože to mě vysvětlili už ti pánové u těch baťů ve Francii. No. No a potom ty další, co zůstali, už byli dávno v Londýně a se nevrátili. A tak co si o něm teda myslíte? Tady jste ale vypadáte přátelský. Já jsem byl ctitelem Beneše. Já jsem jeho hovory z Londýna za války, každý jsem poslouchal na rádiu, jak bláze. No. Tak se tam stojí, vidět, hraju hymnu, tam stojím v pozoru, jak voják. Tady. No jasně. Jsem ale nebyl. No, a počkejte, a potom vás nějak znechutil teda. No jistě, no podívejte se, on doktor Eduard Beneš, bohužel, on nemluvil pravdu. Hmm. Jo? V čem? A, no v čem, například on měl povolení od ty exilové vlády pod předsednictvím monsignora Šrámka, aby podepsal z Rusy smlouvu na 5 let. Ano. On jel do... On, si vydupal to u Roosevelta, Churchill mu varoval, aby do té Moskvy nejezdil. Ano. On tam v 43. prosinci jel a o svý vlastní vůli podepsal smlouvu na 20 let. Hmm. Čili
Tohle to, víte, co myslím, to byla ta první věc. Ovšem potom jsem se dozvěděl od všech možných lidí, jako Churchill Beneše vůbec rád neměl. A od koho jste se dozvěděl, že Churchill neměl rád Beneše? Od Sir Frank Roberts, kterýho jsem poznal přes Lady Abrahams. Tak byla velká moje přítelkyně. A Sir Frank... To je vaše přítelkyně? Byla, bohužel je mrtvá. Zemřela 96, i bylo. A tam takovýhle lidi prostě znala. A ten Sir Frank Roberts byl šéf německého desku na anglickém ministerstvu zahraničí v Londýně za války. Čili člověk, který měl přístup k Churchillovi. Ano. A ten po válce se stal sekretářem ministra Ernesta Bevina, který byl minister zahraničí za války, byl ministrem práce ve Churchillově vládě. A tenhle ten pán, ten toho hodně prostě o těchto... Čili jste se dozvěděl, že Churchill Beneše moc rád neměl. A proč? No, že o něm říkal, že je to intrikán. Lída Bárová, Frantovi. No. No. Počkejte, zastavíme to, no ale... No v Lídu Bárovou, to byla ta nejbáječnější ženská, kterou já jsem poznal, který se tady zachovali teda prvotřídně svinsky. A tu jsem poznal přes Miloše Havla v Mnichově. Počkejte, ale když jsme u těch žen, ano. Tak vy stále jaksi se nikdy neboženil, pane Hová. Ne. Ne. A proč asi. Ne? No, protože já jsem na to neměl peníze. Jste to vrazil do kvartýrů všechno. Až později. No, tohle máte 9 bytů a říkáte, že jste na to neměl peníze. Jste byl maniak na kvartýry. To už jsem zase znal kamarády, který mě vždycky poučovali o těch ženských. Počkejte, abyste měl nějakou představu o nějakém základním kapitálu, jaký musíte mít na ženu. No, pořádný ženský musíte mít pořádný peníze. Opravdu? No, jasně. Ještě, že jsem tohle nevěděl. To bych byl svobodnej celý život. No, vidíte to, no. No, ale opravdu, tak je to zajímavý, že jo? No, je. To byl ten hlavní důvod? No, jeden z hlavních takových důvodů. Tak helejte, pořádnou ženskou takovou, jakou, kterou byste chtěl, tu jsem nemohl mít. A ty, který bych nechtěl, já, no, tak ty já... To ne. Dobře, čili tady máme. Lídu Bárovou, Báča ženská. To byste asi chtěl třeba, no, ale... No, ale tam mě vybrovalo, já vám řeknu, s ní sedět takhle večer, nebo u ní, nebo takhle v neděli, já jsem tak dvakrát do roka, tak do toho Salzburku jezdil. Jo. Báječná ženská, ta vypravila historky o vše. To věřím. To bylo... Luxus. No to je Petr Ustinov. Petr Ustinov. Velký můj kamarád, to tady v roce 90 se musím přivést. A tady udělal dvě představení. Jedno bylo v té opeře státní, nebo to bylo to německé divadlo, co bylo původně, a druhý bylo v Národním divadle. Ano. A vy jste byli jako přátelé? Nebo jste byli velicí přátelé. Mě představil v roce 51 Herbert Lom. My jsme oba dva byli takový trochu fandové a blázni na tenis, tak jsme s ním moc rozuměli. No, Herberta Loma jste znal odkud? Moc dobře. Ten Herbert Lom, jednou se o někdo ptal, jak vy jste poznal Franta Nováka. Říká, Franta Novák, to je dědictví od mýho otce. Já jsem znal jeho otce, víte, on mě zdědil. On vás zdědil. Aha. Čili to je Petr Ustinov. Petr Ustinov. To byl ale velký přítel, teda říkám. Fantastický. A když, vidíte, když měl fous, já jsem tam seděl, a to je ten Lord Walker, který byl ministrem u pana Heese, Edward Heese, a u Margaret Thatcher, s kterou se v každý se schůzi vlády hádal. No, to je Martina Navrátilová, když jí bylo 17. To bylo poprvé v Londýně. Poprvé v Londýně a ano. Pak hned koukám František Novák. Já jsem Novák. Dokonce na jeden den jsem byl jejím kapitánem. A sice z toho důvodu, protože v roce 73 vyhrál Honza Kodeš Wimbledon. Ano. To proti Medvedevovi. Ano. A Martina Navrátilová ještě hrála, ona hrála obě dvě soutěže, jak seniorskou, tak tyhle juniory. A v finále to bylo ten nějaký špatný počasí, se hrálo až v neděli. Všichni funkcionáři tady od tenisu českého, československého, chtěli letět do Prahy, aby se ukázali jako na fotografii, že oni vlastně způsobili to, že ten Kodeš to vyhrál. No a řekli mi, tam říkal, hele, postarej se o tu Martinu. A tak jste se postaral. Jsem postaral. A potom ta sekretářka klubu londýnského ve Wimbledonu, tam mě povídá jednou, ty jsi přece byl kapitán u Navrátilu. Já říkám, jo, jeden den a ona prohrála.
No takhle, tak to není dobrý. Tak půjdeme dál. To je Miloš Forman, že? Ano, to je Miloš Forman, tam je drobný. To byl jediný, který to neměl sice už figuru tenisovou, ano. Ale který jsme s ním vždycky hrál, tak ten vyhrál. Aha, kdo hrál s drobným, tak vyhrál. Ten vyhrál. Drobný byl ten velký tenista. Ten nám to tam rozdělovalo. Myslím vás, kdybych se na vás dneska obrátil, že bych potřeboval se nad nějaký flechy ve Wimbledonu, třeba na nějaký zápas, jak by to dopadlo? No pro vás bych to dopadlo dobře. A kde bych začal? Miloš Forman tam byl teďka na posledním finále s doktorem Androšem, který je můj kamarád ve Vídni. To byl ministr financí rakouský a vícekancler z ukrajinského. Jo. Tak ty seděli v první řadě. V první řadě? Ano, hned vedle královské lože. To se můžete zeptat Miloše. Čili královna šeptá, pak třeba královna, ty jsou hodnová krás. Ta chodí, královna chodí na koně, ta nechodí na tenis. Ta nechodí na tenis. Ta jenom v koně. No. No tak to tady máme ještě jedno. No a to je z druhý, tam chodí. To je tady. A tohle je vaše práce s tím způsobem taky, že? No není, není. Tak ale v Čáslavi, že no, se tak přejmenovala ulice po rodičích Miloše Formana. Kdo by to tam tak asi zařídil, že? No, ne. František no, ne. Novák! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tereza Voříšková! Tereza Voříšková, mladá herečka, poslední film teďko, který děláte? Zemský raj to na pohled. Zemský raj to na pohled. A my tady máme takovou ukázku z jednoho filmu, tak bychom se na to podívali. Z čeho to je? Z Bobulí. Z Bobulí, to jste vy? To je Krištof Hádek, že jo? Každá zeď se dá zbourat. No, to jste vy? No. Jo. Toto. To jsou takový ty scény, které mladou herečku nemůžou minout, že jo? No. Radši ho nedráždí. Nebojte. Ten sral bodka přede mnou couvá. Ale Beran, když couvá, tak se rozbíhá. Prosím vás, tak když tam vidím třeba toho Krištofa Hádka a takhle s ním třeba hrajete ve filmu, je šance tam navázat nějaký vztah nebo něco? No tak určitě je šance. Určitě asi je. No. A jako velká šance? Tak je šance i s Lukášem Langmajerem navázat vztah. No právě. I s osvětlovačem je šance. No to mě zajímalo, tak tady ten film, mělo to nějaký výsledek? No. Já se ptám. Vy jste nenavázal takhle vztah? Já se ptám. Já jsem v tom filmu nedělal, čili... Já jsem nemohl nic navázat. No tak navázalo se, no tak... Navázalo se? No váže se, jako... Váže. A tam teda konkrétně na tomhle filmu? No. No, tak já nevím, tak s názvou to asi bude tady já tam vůbec nebyl, tak... Tak právě, že jste tam nebyl, tak to nemusí vás zajímat, ne? No ne, no tak proto mě to zajímá. Kdybych tam byl, abych věděl, jak to dopadlo všechno, nebo jestli se navázalo co a kde, ale... Já se ptám, že jo, tak já to znám trošku u filmu. Jo. Jsem tam taky párkrát navázal. No. A co vy tady v těch Bobulích? Jak to teda dopadlo? Já jsem právě taky párkrát navázala a už radši to nebudu říkat, když navazuju, ne? Aby pak... Jako, že by vám to bránilo další navazování? Pardon, no, vy jste už předtím navázala, před Bobulem? Co vy jste točila před Bobulema? Venkovskýho učitele. Venkovskýho učitele. A tam se něco... Ne, tam jsem nenovala. Tam se... A předtím? Předtím jsem točila třeba místo v životě. Místo v životě?
Tam taky ne. Nic? Předtím? Ne, já nenavazuju moc, ne. No tak já jsem někde četl, že jste předtím navázala. Tak co jste četl jeden? Jsem taky četla spousta. Co jste četla? O mě naopak psali, že jsem rozvázal, že jo? Ale s dvouletým zpožděním. Ale tak četl jsem to, že jo? Tím mladým, jak se jmenuje, Kotek, ne? No tak to já se navázalo říkat, někde. Ale... Ne, tak to je pryč už, že jo? No. A to se navázalo při práci, ne? No, to se navázalo. Navázalo. No a teďko nově? No teď, tak se taky se navázalo různě, no se navazuje tak... No a poslední navazovačka taková jako... Taková jako vážnější. A já to nechci říkat, protože pak to... Je to pak nepříjemný. Komu? No mě, když to pak někdo ví třeba. Říká mi, tak co ten tvůj... My víme, že chodíte s hádkem, ne? Chodíte s hádkem? No, chodím. No to já tady s váma trilkuju pro zábavu. No, abyste to nevěděl. To všichni víme. Jaký je Krištof? Dobrý. Já znám, tady byl ten milej. Jo. A on hodně navazuje, ale ne? No, navazuje, no. Když hraje třeba představení se staršíma vyzrálýma ženama, tak prý hodně navazuje, no. Myslíte jako třeba Ivanku třeba, no, když no, třeba v tom absolventu. To jsme tady probírali už, no. Jo, probírali. No, to jsme... A proč mi to jako připomínáte, tyhle bolesti? Já mám pocit, že jsme trošku na stejný lodi, že jo? Já nevím, jestli jste se ptal někdy, co jako dělají po tou pažinou. Jako pokud jde o jinak asi ne. Ne, pokud jde o to, co tam dělají. Jak jste na stejný lodi? Jo, no. No ještě to tu patlejte. Já se snažím to decentně přejít. A já s ním zase hraju teďko, já s ním hodně hraju a přesto s ním nenavazuju teda. Ale... No, to se vidí. No. Četl jsem někde, že vy zajímavě jako jezdíte autem. Už máte řidičák? Jo, už mám. Jo? No. A jak to je s tím ježděním? Furt bourám. Co to znamená? Čemu říkáte bourám teda? Kdybyste furt bourala, byste jako mohla mít taky nějaký následky, ne? No, já právě se bojím jezdit víc než 20, tak já furt bourám třeba v 15 kilometrový rychlosti. No, tak to jsou příjemný takový bouračička, ne? No, jenže já jsem si koupila favorita teda, za kterýho mi vybral táta, nejlevnějšího a nejmíc zrezlýho, protože táta jako to hlídá, že jo, bych neutrátila. Ale jak si pod to, když to prohlížel? Ne, to mi máme příbuzný automechaniky, takže jo, mi to prohlídli. Jo, takhle, oni mu to doporučí. No. Takže mi našli levnýho favorita, já už jsem za ty opravy dala dvakrát tolik, než... Že vždycky ho nabourám, že jo, nebo jezdím se zataženou ručkou, že mi tam vždycky kape z kola, nebo parkuju takhle, že jo, na tom. No tak parkovat takhle nevadí, snad. No vadí, prej. Jsem za to dala 3 000. Za to, že parkujete takhle? No. Že tam něco porucha, tomu nerozumím, že jo. Jako, že jste měla auto do kopce, za to jste dala 3 000? Ne do kopce, že takhle vyjedete na ten, že já nemám prostorový vidění, takže já vždycky jako parkuju takhle a pak takhle najedu na počkejte, ten... Počkejte, prostorový vidění, to říkáte čemu? Jako, že nevnímáte, co máte před sebou? Ne, za sebou. Za sebou? Když parkujete, tak tam nejezdíte, že jo? Tak já chci najet rovně a najedu takhle, že jo? Takže stojím. Jako šikmo. Já tomu nerozumím. Ne, no prostě takhle máte ten obrubník a takhle máte silnici. Já chci takhle zaparkovat krásně u toho obrubníku. Ano. A zaparkuju, že ty dvě kola mám nahoře, no. Ty dvě kola mám dole. No a pak zabíráte mý místo, no. Teda zase trošku víc na chodník. No a já jsem hrozně vznětlivá, takže mě to vy pak... jste vznětlivá? No, mě to pak hrozně rozčílí, protože mám pocit, že jedu dobře, že jo? A nevšimnu si, že jedu na křivo a pak přijde máma, směje se mi. Ne. Vy nepoznáte, že jste na křivo? Nepoznám, no. A tak to není, že nemáte prostorový vidění. To máte něco velmi vzácného. To vypadá na závažnou poruchu statokinetického čidla tady. A jaká byste partnerka? Jste taková racionální nebo jste taková trošku, jak se popisujete s tím řízením auta? No s tím řízením, no. Jo? Mm. Čili takový ty... Nepraktická. Nepraktická? No, já neumím ani nakoupit. Vy neumíte ne, nakoupit? Ne, já nevím, kolik toho mám vzít prostě. A víte, kam to máte dát už? Do ledničky, ale nevím, kde ne do ledničky, v tom obchodě. Kam to mám dát v obchodě? No. Co? No to zboží. Proč bych ho... Já se ho beru, ne, z obchodu. No berete a víte, no. Kam ho dát? Kdy? No v obchodě. No přijdu do obchodu, vezmu si, jadu pryč, ne? Do košíku. No jde, a kam ho dáte to? Do košíku. No ale potom... Jak máte ťuknout, ne? Pak do tašky. Z tý 10 korun taška. No čili, ne, tak to jste zvládla už teďko.
Já nenakupuju. Ale říkáte, že neumíte nakupovat. No, když říkám, že neumím, tak nenakupuju. Vůbec, to nakupuje Krištof, jo? Chudák, čili on celý den hraje a pak jde na nákup ještě. No jasně, pak vaří ještě. A tak to byste drahá kalupinka taková. Ale já ještě jsem mladá a babička říká, že se to naučím. Babička říká? Jo. Co? Že se to naučíte? No, že mám na to čas, jen až ho prý nechám. Že dokávat dělá. No, já bych řekl, babi, ale s tebou on nežije, víš. No, pro mě je to taky výhoda, že nemusím vařit, ne, jsem taky unavená. No to já chápu, to je velká výhoda, že nemusíte vařit. A když nevaříte, nenakupujete, z čeho jste tak grogy? Tak... Jenom z toho mládí? No jasně, to je hrozný. To utahá. A pracuju, chodím do školy. No tak on taky pracuje, ne? No jenže on má na to prostě talent, že on je hrozně šikovný a proč bych si mu pletla? On je šikovný na nakupování. No a na vaření a na luxování. Na luxování, jo, tak. A jak lítá suhlím na talentovanec. A tomu vy říkáte nadání, jako? No, jemu to říkám, že je to nadání, by to dělal. Že to nadání, jo, takhle, vy ho v tom podporujete, no tak to celkem chápu. A vy máte takovou představu, že časem byste to zkusila taky, jo? No tak časem ještě. To ještě je dost let, jo, časem. No tak pardon, máme teď kolik? 19. 19, no, tak je pravda, že nějaký čas ještě máte. A nákup jste teda jenom tak zkusila cvičně, nebylo to ono, jak jste toho nechala, jo? Ale já nakoupím, já prostě nakoupím tak, že když mám přinést něco k večeři, tak koupím prostě 3 pizzy, že jo? 3 pizzy? No. No záleží, kdo jí pizzu s váma, ten třetí ještě. To sníme sami. Vy, Krištof a babička, jo? Ne, to sníme. No takhle to není špatný, k večeři 3 pizzy. No není. No. A k snídani? Taky, to co zbyde. Zase 3 pizzy, jo. Čili byste taková 3 pizzová lady. No, ještě čínský polívky a čaj umím. Čínský polívky jo. A čaj. A to vařím doma i. To jsou takový ty z toho pytlíku? No, ty jsou dobrý. Jum-jumky. Jum-jumky? No, já říkám jum-jumky. A kolik jumumek udělat? Jumjumka, to je takový problém s těma čínskými polivkami. Protože jumjumka stojí 9,50 a normální polivka stojí 3 koruny. A táta chce furt kupovat i za ty 3 koruny, že jo? No. Že jich sežerem. No, no takže já mám ráda ty jumjumky, takže já kupuju jumjumky. A přesypáváte do těch levných sáčků? Ne, já si je rovnou dělám. Jo, vy se děláte no. A táta si dává vedle tu za 3. Jo. No ne, já. Takže byste táto vydala aspoň lžící jumjumky? Ať si ji koupí, nemá šetřit. Nemá šetřit? Jumjumce, třeba no. Šetří proto, abyste se měla dobře. Jak jim budu šetřit pak dítěti, aby se mělo dobře? Zase až budu starý, tak budu moci jim udělat péči. Že jim uděláte jumjumku? No jasně. Dneska ti udělám jumjumku. Vzhledem na to, že mi je 2,90. Už si to můžeme dovolit. No ne, tak... že jo? Ne, my hrozně žerem doma, strašně. Úplně. Jako čemu říkáte žerem? No, protože prostě nás je 5, že jo? No. To znamená rodiče a 3 děti. No. A teď se nakoupí. A každý, když si něco koupí, si to schovává, jo? U nás doma se schovávají věci. Schovávají se věci, no jasně, jo. Čokolády a kde je takový největší schovávač? No já nevím, my si podezříváme. Ne, prostě máte s maminkou podezření, že si zašívá on ty levný polívky někde? Ježiš, on mě zabije, ale nám se minule stalo, že... No je tady, jo? No je. Ježiši, to nás zabije oba, hele. To mě spíš než vás ještě. Ale nám se stalo, že jsme měli vánoční stromeček. A zmizel najednou. Někdo si ho to je to jídlo v tom, to je. A teď tam máma koupila, protože jsme ještě byli 2 jenom, tak koupila takhle ty 2 tofife. Ježíš, já to vyprem, to jsem vlastně, já to stopila. Ale ne, bychom příště nechceli. Pardon, jestli tomu rozumím, chtěla jste říct, jak to někdo ukradl, než jste si vzpomněla, že jste to byla vy. Život, jako. Ale to se nestává furt, to mě se stane kolikrát, že já si něco schovám a pak přijdu a není zlep. A právě my jsme přišli a máma říkala na schodech, máte tam překvapení. A přišli jsme a tam byla ta jedna krabička od toho tofifa zežraná, že jo. A já jsem to zapomněla, že to, ale to, ale teď jsem prozrazila. Ale jako stane se mi to moc krát, že si někam zašiju jako věci a pak tam přijdu a nemůžu říct, že jsem si to zašila, protože to byl společný majetek rodiny a já jsem ho už předtím ukradla a když
mi ho někdo ukradne zpátky, tak za to se nedá nic dělat. To se nedá nic dělat. A kdo je takový největší konkurent, že vám to jako často... Já nevím právě. No ne, že si to zašijete, on vám to vyčoruje. Právě pak... nevíte, kdo vám to ukradne. To nevíte, tam není. Čili vy se v rodině všichni prohlížíte. Jo, a nadáváme si. A nadáváte si. No, a nesmíte říct, já jsem si ji skovala. Jo, nebo takový, kde jsou tyto fisušenky, co to... jsem šlohnul včera odpoledne. Nemusíte říct, neviděli. Takže vy se díváte, kdo přežvikuje třeba trošku. Můžu se zeptat, co máš v puse? Když má takhle čokoládový koutek, tak jasný. Ale to bychom volevil dál, to si myslíte, já si myslím, že s soukromí, to nesmí nikdo pojmout podezření, proboha. A jak to je v soukromí, teda jako, že si jdete z baráku? Když si zavřete, no, nebo si to přenesete a to... Přenesete, zamknete. No. Jak se jmenuje ta polívka? Jumjumka. Jumjumka. Tomu to fife, jo. No. A je mejdan. No. Tak zase je pěkný, že máte doma takové dobrodružství, no. Že jo? Lec, kde se nudí, u vás to je vzrušené. No, a už se to naučili bratr dvouletej. Vždycky, když někdo něco chce, říká, já taky, šíju, šunka, říká. Jo, takhle, no. No tak pochopil, kde žije, samozřejmě. No, pochopil, nevím. Po tom, co se mu ztratil Ludlík, hele. Ludlík a bylo vidět otce na zahradě, jak dělá Agla. Teresa Vodníčková. Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Jaroslav Kmenta. Pan Jaroslav Kmenta, novinář Mladé fronty dnes, ale taky autor knížky, kromě jiných o Mrázkovi, já nevím, jak se jmenovala přesně. Kmotr Mrázek. Kmotr Mrázek. Já jsem ji totiž čet, pak jsem se z toho chvíli zpamatovával. A teď chystáte druhý díl a často politici říkají teď v rámci toho, co se semlelo v rámci reportáže televize Nova a vašich článků, že to vlastně je reklama na tu vaši novou knížku, že vám vlastně jde hlavně o to udělat si reklamu a jak říkal, myslím, pan poslanec Tlustý, oni na tom vydělají miliony a kvůli tomu to dělají. Tak jak to je, pane Kmento? Jde o vaše miliony? Ne, v žádném případě. V žádném případě. No ne, jde o veřejný zájem, aby se lidi dozvěděli, co vlastně v té politice se děje pod pokličkou. A v politice a organizovaném zločinu. No ale víte co, já jsem si třeba četl tu první vaši knížku, to je něco strašného. To, když si přečtete, tak v podstatě na konci vám to vypadne z ruky a začnete přemýšlet o tom, jestli to tady má cenu žít tady a jaká ta kvalita toho života tady perspektivně bude. A na druhou stranu si říkám, tak vy to znáte ještě podrobněji. Jak to vidíte vy? Jaký pocit jste máte vy? No mě tenhle ten stav, který pak potká vás při dočtení ty knížky, tak já ho mám úplně někdy třeba rok předtím, jo. No dobře, ale zase na druhou stranu, přiznejme si, vy vychází se hodně z těch věcí, které souvisejí s tím spisem Krakatice? Ano. No ale tak tam můžou být jaký lži, že jo, nesmysly, nebo jak to je pak s tím posuzováním, co bude lež, nebo... My si to právě ověřujeme, když se tam v těch odposleších bavějí třeba Mrázek se svým lobbystou Šafránkem o tom, jak požádají prostřednictvím Sekiry, což je další podnikatel v té kauze vystupující, aby zloboval současného ministra vnitra Ivana Langera. To jsem taky četl. No. Tak my si ověříme, jestli opravdu on dělal nějaké aktivní kroky, jestli loboval u bankéřů, aby... No teďko o tom píšou vaše noviny, celkem to nemá žádný dopad. To je taková zvláštnost v Česku. Politici mají hroší kůži. No ne hroší kůži, to je to, že jinde by odstoupil po prvním tom článku a buď by se to vyšetřilo a pak by se jako nevinnej případně vrátil. A u nás takzvaně držej. A vy můžete napsat, je prokázáno včera zardou si o dítě v parku, tady je fotka, tady je to dítě, tady máme svědky a on řekne, co jste si mysleli. To je jejich způsob obhajoby. No ale teďko k té Krakatici mizerný. To tady je strašidlo. Kolik let se ví, že to je, že jo? Kolik? Osm let. Osm let. Celý to skončilo tím, že se to nevyšetřuje. Tak vemte si to, tam v té Krakatici se najednou ukázalo, že, a což je teda pro diváky, aby viděli, to je spis policejní, kde se shromaždilo veškeré odposlechy policie v letech 99 až 2001, které mapovaly aktivity Mrázka. A tam v podstatě do té Krakatice padaly odposlechy, kde figurovala jména Miloš Zeman, Miroslav Grégr,
Vlastimil Tlustý, Ivan Langer prostě a tak dále. Ze všech politických stran. A teď si vezměte, že ta policie stála před rozhodnutím, jestli to začít stíhat všechny. To znamená, to by se mi líbilo. To by byla půlka politických scény v Lidně. No to by nevadilo, ale bylo by to nádherný. Dnešní zasedání vlády skončilo zatčením všech členů vlády. Ale by v klepetech říkali na tiskovku až zítra. No a vy teďko připravujete druhý díl a tam zase budou další věci z té Krakatice. Mm-hmm. A vy teda máte tu Krakatici? No tak nedělejte. Tak... Nemůžu komentovat to. Nemůžete komentovat? Tak naznačte očima. Jak to, hele, když citujete, tak nějaký kusy máte, ne? My právníci mi doporučili, abychom říkali větu, jejíž obsah je nám známý, té Krakatice. Jejíž obsah je vám známý a vy s ním pak seznamujete nás postupně. A líbí se vám to, ne? No líbí je divný slovo, že jo. Mně se na jednu stranu líbí, že se to rozkrývá, na druhou stranu mě děsí, co se dočítám a na třetí mě oddělává, jaký to má dopad nulový. Tak není všem dům konec, uvidíme. Třeba, no, že není všem třeba se Krakatice zakousne ještě někomu víc. No ale dobře, a další věc je, cítíte vy třeba nějaké ohrožení, nebo tak byste měli potenciál nějaký ohrožený jako člověk, který uzdruje takovýhle materiál? Tak právě tím, že to zveřejňujeme, tak si myslím, že děláme ten kus práce na tom, aby... No ale nevyhrožují vám nebo něco? Občas píšou. Že mě zabijou, nebo vyhrožují, že spadnu pod metro, tramvaj, o rodině se změnil. Jako nejhorší je, že občas přijdou takový jako anonymy, kde se detailně, se znalostí detailních prostě poznatků o mým pohybu, o rodině. Ano. A to už si pak člověk říká, tak to už si s tím ten člověk dal práci. Ale já... Koho tady požádat o ochranu, když jsou všichni namočený v Krakatici? No, tak nebo... jedině vás. No mě leda, ale to skončí poměrně... Ale vás se všichni bojí, to je známý fakt. A mě taky píšou takovýhle dědiskařky, no. Tak, aby jsme pak spolu neměli dva hroby vedle se. Ale jeden vůl a jeden druhý vůl, no. Takže Káčko, jak no, jsi... Káčko, no. Vy jste Jekáčko, asi nějaký Jekáčko. No výbor, jo, tak jo, vlastně, no. Já vás mám pod Honzou, takže... No, takže to je nějaký prokletí Jekáčko tady. Janek Kroupa je třetí Jekáčko, hele. Jo. Co je Jekáčko, je tady hrozný. No, ale třeba ty obvinění těch politiků, že teda vždycky sloužíte, že to je teď před volbama a tak dále, tak co na to řeknete jako argument, že tady budou krajské volby? Je teda pravda, že tady jsou volby pořád, že? No právě, a to kdybychom se ohlíželi jenom na to, že vždycky jsou nějaké volby nebo nějaká akce, tak bychom nikdy nic nevydali. Třeba teďko jsou volby, ano, tak řekneme, nebudeme zveřejňovat Krakatici. Pak je těsně po volbách, tak je lepší počkat. Právě, a pak najednou do toho vrazí, že kongres ODS, ježíš, tak to ještě musíme počkat. Pak budeme příští rok předsedat Evropské unii a to přece potřebujeme klid na to, takže žádný bouře. Takže dobře, takže půl roku zase uplynuje a pak... jsou prázdniny, takže no, o prázdninách to nemá politici cenu. Potřebují uklid, že o prázdninách. Ne, ale já si naopak myslím jenom před volbama, protože to je jediný, kdy to na ně platí. Takže já bych vždycky řekl až před volbama zase. No a jak vy to máte v redakci? Jako vy na to máte k dispozici čas, abyste se v tom šťoural třeba v té Krakatici, nebo jak to tam dělat? No je to složité. Proto je hodně času, ne? Právě. Investuju do toho vlastně de facto čas po večerech na úkor rodiny. Protože během dne si člověk musí udělat svoji práci. Jako redakční ano. A pak... tohleto. No ale když se stáváte takovým znalcem a přes vás to jaksi jde ven, tak kolik dílů nám tak ještě můžete slíbit? Těch knížek. Aby jsme neměli jednou takovýhle knihovný mrázek, hele. A všichni ty, co tam budou vyjmenovaný, nám tady stejně budou takzvaně organizovat stát. No, já vám můžu slíbit trilogii. Trilogii. Ta už je jistá. A počkejte, teď vyjde druhý díl. Teď vyjde druhý a pak příští rok doufám, jako když mě nechají být na pokoji, tak bych chtěl napsat ještě trojku. No. No, řekněme si upřímně, ty, co mají zájem, aby to nevycházeli, mají asi větší sílu, než ty, co mají zájem, aby to vycházelo? Nebo ne? Asi jo. No ne, tak to není možný. Jako, musíte být přece pocit nějaký opory taky v té společnosti. Mám třeba u vás teďko tady v pořadu. No to jo, ale to je málo snad, ne? Ale jo, já myslím, že zase takhle knížky vydávám, píšu. No to jsou čtenáři, to jsou občani, to jsou voliči, to je přirozený zájem, ale policie, soudy a tak dále. Myslíte si, že kdyby na něco došlo, že se ty opory dočkáte případně? Taky vás můžou usoudit, že se tam přepíšete jednu větu a... Na všechno máme důkazy. Na všechno máte důkazy? Mm. A jak ono to je? Vy, když máte takovýhle spis, tak vy z toho něco zveřejňujete části, ale vy nemůžete zveřejnit to, na co nemáte důkazy.
Nebo... To, to neděláme. Vždycky, když máme něco ověřeného, něco reálného, tak, tak to dáváme do novin nebo do knížky. Jestli se nám něco nepodaří doověřit z druhých, z třetích zdrojů, tak to tam vůbec nedáváme. No ale ono to ověřování je taky problém, ne? Když mu zavoláte, on to zapře, druhý to zapře, třetí to zapře, tak je po ověřování. No jo, ale pak si klidně najdete, že on třeba zapře, že jednal s tím bankéřem o tom úvěru a my se dozvíme... Nebo najdete? Najdeme si prostě veřejně dostupnou informaci. Jo, jednali o úvěru, byl schválen. Máte to ověřené. Ještě mě řekněte, pane Kmento, tak vy jste jako novinář limitovaný tím, ale že můžete čerpat z určitých zdrojů jenom. Jako vy se nemůžete hrabat v nějakých osobních datech soukromých, no, že? Tam může policie nebo podobně. Ano. No a jaká je ta návaznost? Tak vy, když tohle zveřejníte, tak ten státní zástupce by měl říct, tady to musíte vyšetřit, ne? Nebo... Já doufám, že to udělají. Jo, takhle, vy doufáte, no, že to udělají. Ty, co jezdí zkoušet ty nový auta, jo? Víc dělat nemůžeme, my můžeme jenom zveřejňovat ty informace. No ne, to vím, tak že na čase možná začít studovat ty státní zástupce, soudce. Jo, takhle. No tak tady, tady jsou občas konkurzní mafie, že jo. No, to... takže by se to mělo, ale druhá věc je, že možná jedny noviny nestačí. Ne, tak já bych chtěl vlastně vědět, jestli to má perspektivu, která je v podstatě venku běžnou zvyklostí, že na základě takových informací ten člověk musí opustit politiku. Hmm. U nás to tak asi není. Dočkáme se třeba. Jaroslav Kmenta! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. To je pro dnešek všechno. A těším se s vámi na shledanou za týden. Buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek. Adelito, uvolněte se, prosím.